Pražská botanická zahrada připravila už tradiční výstavu exotických orchidejí. Přestože se unikátní akce ve skleníku Fata Morgana koná už 12. rokem, téma výstavy je pokaždé jiné. V letošním roce to padlo na Asii a výstava je plná neotřelých aranžmá právě asijského typu. Na výstavě uvidíte spousty botanických druhů orchidejí, které nejsou příliš známé, ale oplývají krásou tvarů květu a i barvou. Každá výstava je opravdu jiná, jsou tu jiné aranže, ta výstava je neopakovatelná. My samozřejmě ty nápady už znova nepoužíváme, takže kdo prošvihne tuhle výstavu, tak už ji prostě neuvidí. Výjimečná je tím, že jsou zde vlastně reprezentanti Asie a jsou tady všichni velvyslanci právě z těch zemí, odkud jsou dovezeny ty květiny, které tady máme možnost vidět. S přípravou živé květinové instalace pomáhali už tradičně studenti Zahradnické akademie z Mělníka, kteří každý rok na výstavě aranžují květiny a přinášejí nové nápady v provedení tematických instalací. Tím, že vlastně botanická zahrada spolupracovat s velvyslanectvími, Thajsko, Malajzie a tak dále, tak jsme se museli trošku podřídit i vlastně těm propůjčeným sochám, vlajkám, deštníkům a podobně. Výstava orchidejí ve skleníku Fata Morgana Trojské botanické zahrady potrvá až do 25. března. Během této doby bude představeno kolem 700 květin.